Dovolte, abych vás přivítal tady a doufám, že vy mě přivítáte. Mnohé tváře znám. Moc děkuji svým kolegům, mohu říci, s nimi spolupracuji z minulosti a pro mě je to velká čest být tady, protože již dlouhodobě spolupracuji s firmami na Slovensku, s univerzitami a znovu po době, řekněme, nepohody covidu se navracím. Jako symbolem tohoto mého vystoupení jsem si vzal na sebe své nové boty, které jsem si ušil a jsou vytištěné v kombinaci s kůží. Já bych se na začátku zeptal vás, protože bylo řečeno, že medicínská oblast je zcela odlišná, že to je úplně jiná kategorie. Já si myslím, že to tak není a já jsem příznivcem toho, že a srovnávám tuto symboliku i s dopravou, že se dá přijet z bodu A do bodu B, se dopravit jak hasičským autem, tak sanitkou, nebo běžným autem, nebo motocyklem, nebo kolem. Že ty počátky třeba vzniku dopravních prostředků bych přirovnal i se vznikem 3D tisku, 3D tlače a se všemi úskalími i se všemi náklady. Myslím to spojím. Já bych se zeptal, kdo sem přišel, aby zvedl ruku z důvodu, že hledá novou technologii pro 3D tisk a chce ji aplikovat ve své firmě. Jenom abych věděl, pro koho přednáším a kdo má. Teď děkuji moc. Kdo již využívá technologii 3D tisku a úspěšně ji implementoval? Perfekt, děkuji. Já bych na začátek, tím, že jsem tady po delší době a v podstatě jsem tady i k dispozici vám s tím, abych mohl využít svých zkušeností, tak dovolte, abych se představil malinko jako sám sebe, jako člověka, který vyšel z určité technologie, nebo technologicky edukovaný člověk a moje počátky jsou v 80. letech studiem na VUT Brně a je to obor craft design nebo konstrukce letadel, návrh letounů. A já jsem se už v počátku rozhodl tento obor studovat z důvodu, že jsem viděl, že je to něco fantastického z hlediska výpočtu, z hlediska nových technologií a pokládal jsem to jako základ. Ne, že bych toužil lítat samotně, ale mě zajímal celý ten proces. A to si myslím, že to mě provází celý život, tento proces, vize a jak se dají technologie uplatnit. Studoval jsem letecké inženýrství, nakonec jsem byl i na vojenské službě, kdy jsem připravoval piloty a letouny ke vzletu. A po roce vojenské služby jsem nastoupil v letecké továrně Let Kunovice, abych se podílel na vývoji většího dopravního letounu L610. Byl to letoun pro 40 osob. Měl jsem na starosti implementaci motorů, vybavení pilotní kabiny a další věci. Takže za těch 6-7 let jsem poznal každodenní v podstatě potřeby toho, jak je dobré přemýšlet, jak se dají zkombinovat různé technologie. A už v té době jsem v podstatě začal pracovat s CAD modelem nebo s počítačovým modelem letounu. V té době ještě automobilky vůbec nevyužívaly počítačové modelování nebo matematický model svého prostředku automobilu, ale v letectví už to bylo zcela běžné. Tím, že se dělaly různé řezy a tak dále, využívaly se tyto digitální modely. S nástupem počítačových technologií
vznikly i nové cesty, jak uplatnit tyto technologie nebo CAD modelování v letectví. A tam jsem měl příležitost v počátku 90. letech s nástupem CAD technologií v podstatě implementovat tyto technologie do celého vývojového procesu letounů. Uvádím tu i příklady, že jsem pracoval v Letu Konovicích, v Evektoru, učil jsem tyto technologie i na vysoké škole v Brně, jak se využívají CAD technologie v praxi. Takhle jsem pokračoval i v podstatě určitou lektorskou činností v ZETERu v Brně, kde jsem učil konstruktéry, jak využívat počítačové modelování. V roce 1995 jsem potkal svého kolegu, který tady sedí mezi vámi, měl prezentaci, pan Rápela, a dali jsme se spolu dohromady a v podstatě jsme našli cestu k sobě a myslím, že ten cíl byl jasný, že chceme podporovat firmy počítačovou technologií, která vychází z toho, a v podstatě hned v roce 1996 jsme byli v kontaktu s americkou firmou Stratasys, aby jsme mohli v podstatě tuto technologii přenést do domácích podmínek, do České republiky, a samozřejmě tím, že už od mládí jsem jezdil na Slovensku, tak jsem to bral jako samozřejmost, že i na Slovensko. V té době jsem byl jako první člověk, který byl vyškolený ve Spojených státech, strávil jsem tam mnoho zajímavých dní a týdnů, aby se dozvěděl o této technologii, a v podstatě po návratu jsem okamžitě využíval těchto znalostí, implementací, a první firma, která tuto technologii byla Škoda Auto. Škoda Auto vždy přistupovala vlastně značením do těch procesů a technologií, byli vždy otevření k využívání technologií, i když byli koncernoví, tak pracovali samostatně. Podařilo se okamžitě instalovat tuto tiskárnu a ve stejné době to bylo i na ČVUT v Praze. Tak to jsou počátky 3D tisků v Čechách a také na Slovensku. To bylo o několik let později. Počátkem roku 2000 to byly instalace na univerzitě v Žilině, v Bratislavě, v Košicích, v Prešově. Takže i tam v podstatě jsou ty počátky využívání této technologie. Jenom zmíním na počátku. Každý hledá své místo v životě, odkud přišel a kam směřuje. Já si myslím, že je dobré si říci i v tom, jak tyto technologie a k pochopení těm základům, protože ta nabídka je obrovská dnes, ale v podstatě životaschopné technologie vychází z nějakých základních principů, a to je prvně stereolitografie, která nastoupila v polovině 80. let, 1984, a je to patent pana Hula, který ještě žije a v podstatě změnil svět. V té době SLA technologie, mnozí z vás to ví, někteří ne, ale možná ji znáte v menším provedení jako stolní tiskárny s vysokým rozlišením detailu, jako vytrezování rezinu za působení světla, laseru určité vlnové délky. Je to zajímavá technologie v tom, že ona nejenom, že byla první, ale ona má své místo i dnes. A velké. V podstatě je to technologie, která nezastarává. Takže jsou tady nové aplikace, ale je to dané hlavně materiálem. V podstatě ty systémy zůstaly stejné, jsou menší, zlevnily se, jsou větší, zdražily se, ale neustále se využívají. Ty aplikace jsou v oblasti designu, v oblasti, kam se podíváte, z medicíny, obuvnického průmyslu, letectví a tak dále. Další technologie, kterou bych zmínil, a tu už jsem zmínil, a je to firma Stratasys a Scott Crump. Scott Crump je inovátor, který patentoval v roce 1989 technologii FDM a dá se říct, že je
tady určitá symbolika i s Applem, Steve Jobs, že začínali oba dva v garáži, tam na té levé fotce vidíte, jak je ve své dílně a v podstatě utvořil svoji vizi tiskárny a FDM technologie, která je dnes v podstatě nejvyužívanější vůbec ve světě a má největší uplatnění jak ve firmách, tak nakonec i v domácnostích a ve školství. Je to technologie, jak ji znáte, je to vlastně označována FDM, možná ji znáte i s jiným označením, ale je to postupné nanášení taveniny, která se vytlačuje přes trysku a vrstvou po vrstvě vzniká model z termoplastu. Nakonec dneska jsou aplikace i do kovu a tak dále. Je to jenom, jaké materiály se využívá. Co je další technologie a zajímavá, je SLS. Nakonec pan Rozkošný měl tady prezentaci, úspěšně aplikoval tuto technologii v mnoha firmách a je to technologie, kterou přišel pan Descartes a Beeman a tuto technologii si patentovali. Pan Descartes už nežije, není mezi námi, ale nicméně tato technologie stále žije a má bohaté uplatnění. Protože moje prezentace nemůže být hodně dlouhá a máme omezený čas, zmínil bych rok 2016. 2016 byl zlom ve světě a přišel s tama, odkud to nikdo nečekal. Bylo to z firmy, která se zabývala 2D tiskem. Je to firma Hewlett Packard, která už v 2010 spolupracovala s firmou Stratasys, kooperovala, ale nakonec tyto technologie nebyly pro ně zajímavé, protože oni přemýšleli dál a přemýšleli do oblasti výroby. A to je prostě zlom. S příchodem HP technologie nastal ten velký zlom a v roce 2016 je tu 3D výroba. Možná namítáte, ale 3D výroba, všichni říkají, tu všichni známe, to používáme, nakonec každý řekne, já to použiju na výrobu přípravku, tu technologii a tak dále. Ne, je tady prostě už velkokapacitní tisk, kdy mohu vyrobit během jednoho dne třeba 1000 dílů nebo 10 000 dílů. Záleží na velikosti. Jsou tady omezení a jedná se o díly, které jsou, řekněme, menší anebo maximálně do dlaně. Tam to má zajímavou vlastně aplikaci. A s příchodem výrobních technologií už nastává v podstatě určitá jiná vize, jak implementovat tyto technologie do výroby. Jsou tu úskalí, protože nejsou to technologie univerzální. Jak jsem říkal, omezení velikostí, ale pokud budu mít menší díly, bude to skvělé. Budu porovnávat s klasickou technologií výroby, forma, vstřikovaný díl a tak dále. To je důležité a jenom k této technologii, čím je zajímavá. Je zajímavá tím, že je dobře zvládnutá. Není to jenom ten hardware, ale je to celý ekosystém. HP prvně přišlo s tím, že tyto zařízení jsou v síti, že komunikují s výrobcem. Nekomunikují, aby sdělovali data, ale komunikují tak, že sdělují, jak na tom jsou, jestli tam nejsou nějaké vady, aby se mohl řešit servis. A té první generace, kdy v podstatě v Chicagu 2016 bylo HP představeno, už 2017 se instalovaly systémy v Německu a 2017 chvála Bohu i v Česku. Podařilo se to a první uživatel byla znovu připomínám, jak to bylo na počátku, Škoda Auto, která v podstatě po představení této technologie během několika týdnů schválila celý proces a šli do toho, protože viděli, co to znamená. Aniž by nějak dlouho uvažovali, tak udělali dobře, protože v tu chvíli mohli v podstatě opustit manuální činnosti,
vákuové lití, výroba silikonových forem, externí dodavatelé, kdy vlastně bylo to řádově několika týdnů tyto dodávky. Utajení, to všechno způsobilo, že mohli najednou z těch dílů, které dělali manuálně nebo prototypovacím systémem, technologie FDM nebo tak dále, se mohli posunout už do výroby prototypových dílů. Je to zvláštní kategorie, ale je to výroba prototypových dílů, protože ten požadavek byl v podstatě, jako by to byla sériová výroba dílů, různých komponentů. Co jim to přineslo? Přineslo jim to, že mohli dělat jak malé, tak velké díly, přesné, pevné, kombinace detailů, zácvaků, které nepraskají, pevnosti, izotropní vlastnosti těchto materiálů. A to bylo skutečně skvělé, protože ty díly se vytiskly a okamžitě šly do prototypových vozidel na zkoušky. Za 5 let, v podstatě tento rok slavíme 5 let užívání vůbec té první kategorie těchto zařízení. Tento systém se osvědčil a je obdivuhodné, že HP v podstatě dokázalo přijít s takovým systémem na počátku tak spolehlivým. Mnohé firmy tím evolučním procesem procházely dlouhodobě s různými problémy a v podstatě po 2 letech zkušeností, a to se vracím zpět vlastně ke komunikaci těch technologií s výrobcem, ty data, které se přenášely z těch systémů, sloužily na vývoj další generace vlastně do zdokonalení toho systému. Takže ze 4200 technologie byla 5200, ta je doposud z různých modifikací, řešily se další automatizace a tak dále. Nebudu zabíhat do podrobností, ale mohu říct, že za těch 5 let bylo ve světě vyrobeno zhruba 200 až 400 milionů dílů. Příkladem třeba také, kde by to člověk nečekal, je využití v dentální praxi. Je to výroba rovnátek. Ve Spojených státech je firma, která má 50 těchto systémů a každý den vyrobí 50 000 rovnátek. Formiček na rovnátka. Vždy to přichází z nějakých oblastí a tady se vracím, že vlastně to ta všeobecnost aplikací, využití v medicíně a využití i v průmyslu a to se v podstatě takto kombinuje. Příkladem je i ta druhá, instalace, tak byla ve firmě Invent Medical, což je firma, která dělá různé v podstatě pomůcky, dá se říct, estetické, léčebné. Příkladem je helmička, která v podstatě nebylo možné vyrobit běžným způsobem doposud. I technologie SLS v podstatě nebyla schopná vyrábět tyto helmičky produktivně. Jo? Protože výhoda technologie je v tom, že má konstantní dobu výroby. Konstantní. Nezáleží na tvarové složitosti, nezáleží na polohování, nezáleží na množství dílů. Konstantní doba výroby je 11 hodin, plný objem. Jo. Tak jo. Dobře. Já už nebudu, zmínil jsem... Děkuji za upozornění. Já nakonec jenom řeknu, kde nás najdete. V podstatě společnost Tradys máme sídlo v Praze a máme na Slovensku a máme na Ukrajině. V době covidu jsme vstoupili na Ukrajinu a v podstatě je to i ten příklad, kdy se využívá univerzálnosti těchto zařízení a i v současné době probíhají instalace, kdy se kombinuje v podstatě obrana, medicína, využití síly těchto technologií v různých, bohužel i v této situaci, jaká je dnes ve světě, na Ukrajině nebo konflikt teď v Izraeli. Takže tady je
mě kontakt. Společnost Pars je společnost, která řeší aplikace, je to aplikační centrum Tradies a máte na mě spojení, jsem tady k dispozici a samozřejmě je to bohatá oblast, dalo by se hovořit hodiny o této oblasti a je to zajímavá oblast. Doufám, že bude zajímavá i pro vás a že aspoň malinko jsem vás nakopl. Děkuji.